v rámci nedělního třetího dne pokračování a finálového dne šampionátu České republiky, kde je zůřad na Královském dvoře, kde dovolte jménem pořadatele domácího jezdeckého klubu a vytěznující rezultní komise České jezdecké federace přivítat nejenom diváky, ale v neposlední řadě i na skoku celého programu přítomné jezdce, trenéry, pochopitelně všechny, kdo s drezurou má či nemá dočinění, protože pochopitelně drezura bez diváků bude smutnou drezurou a diváci bez drezury, no, maximálně by mohli na fotbal, ale zase to taková elegance není. Tam vidíte samé pomalovánky, samé pestrovalené malování. Tady vidíme krásné, vystylované dámy, pány. V pátek jsme viděli i děti na úrovních malých koní, které jsou nazývány pony. No a pochopitelně, jak jsme avizovali, drezura by měla být základním kamenem každé jezdecké disciplíně a vlastně je to první s čím většinou, jestli nějaký výcviků koně začínají. No a my jsme slyšeli zvoneček, který, jak bychom ještě měli připomenout, by měl zahájit celou úlohu, neboť to znamená, že dvojice má pomoct start. A první dvojicí Eva Ječesková. Thank you.
Bude vyvíjet v rámci kola druhého. Nám se připravuje Ilja Jenčářová a Kovalec.